Memorandum svobodného občana. Slované mohou rozhodnout o dalším osudu Evropy, pokud se spojí a budou rozhodující silou vzdorující okupantům a válečným štváčům, kteří nás po celé generace postrkují ke vzájemné nenávisti a vraždění. Osud světa, jak ho známe, spočívá v našem svědomí. Proto signatáři memoranda svobodného občana vyzývají, aby se naší prioritou stalo funkční referendum, ve kterém by se každý z nás mohl rozhodnout, zda se naše země vymaní z temnoty, anebo se vydá za skutečnou svobodou, kam tedy vede vystoupení z NATO, neutralita, přímá demokracie, vlastní nezávislá měna, plná potravinová soběstačnost, státní banka s nulovým úrokem, strategické podniky v rukou občanů, školství a zdravotnictví hrazené ze státního rozpočtu a veřejnoprávní média pod přímou kontrolou. Více naleznete na stránkách www.memorandum.sk. Ve spolupráci s časopisem Zem a Vek připravil Svobodný vysílač a Studio Kadaň. Tak, dámy a pánové. Vladimíro, já se zeptám, mám pustit tu písničku, nebo ji necháme na potem? Aspoň teda jednu. No, tak klidně. Myslíte, že by toho bylo moc? Klidně pustit, nebo klidně nechat? Klidně vynechat, ale ona je krátká, třeba jen 2 minuty. Aha, já nevím, já jak jsem to připravoval, tak jsem na to neměl čas, tak já jo, a teď nás už někdo slyší, nebo se slyšíme jen my? Ne, teď už jdeme normálně do vysílání, takže já přivítám předsedkyni Aliance národních sil Vladimíru Vítovou. Dobrý večer. Dobrý večer. Samozřejmě prvního místo předsedu Aliance národních sil doktora Karla Haise. Dobrý večer. Dobrý večer všem. No už, dámy a pánové, takže samozřejmě na začátek, abych to dodržoval, program Aliance národních sil, jsou tam 3 ano a 3 ne, takže ano, míru, což znamená vystoupení České republiky ze Severoatlantické teroristické organizace, tedy NATO. Ano, suverenitě České republiky, tedy vystoupení z Evropské unie. Ano, zestátnění strategických odvětví národního hospodářství a přírodního bohatství, tedy vody a nerostných surovin, a také ano, zrušení církevních restitucí. A ne ilegální, ale i poznamenám já zlegalizované migraci, ne novodobému otrokářství nadnárodních firem a exekucím, a také ne zrušení dekretů prezidenta Československé republiky doktora Edvarda Beneše a snahám o likvidaci českého státu. Tak, ještě jednou vítejte, dámy a pánové, a vítám i naše hosty. Máme dneska tedy výbušné téma, které jest, a mě to teď někam zapadlo, vypadlo, odpadlo a přepadlo, takže to nechám na Vladimíře. Projekt koronavirus a co to znamená pro civilizaci a nás? Dobře, děkuji. No, já jsem to tak nazvala a vezmu se tedy úvodní slovo s tím, že vlastně v současné době vidíme jako 4 varianty, jak si to, já řeknu, lidi, protože politici tě nám říkají jen tu jednu variantu, tu nejméně pravděpodobnou, ale jak si to různí i zahraniční analytici vykládají a k čemu na základě všech těch informací, které máme k dispozici, tak k čemu se přikláníme my. Takže ta první varianta. Je to regulérní nemoc, je to chřipkový virus nebo koronavirus, který vytvořila příroda, je přírodou dán. Druhá varianta. Je to virus umělé vytvořený a je vlastně vypuštěn mezi civilizaci proto, aby byl učiněn jakýsi ekonomický restart stávajícího kapitalismu. Já ty varianty pak trochu rozeberu. Třetí varianta. Je to uměle vytvořený virus s tím a souvisí to ohnisko nákazy teď v Evropě s tím, že tady měl být Defender 2020, tedy měla tu být americká vojska a vojska NATO,
k tomu se taky vrátíme. To cvičení bylo jakoby odloženo, ale na základě toho nastalo ještě něco daleko horšího. A to souvisí vlastně s globálním zavedením nového světového pořádku. A ta čtvrtá varianta, ta by byla nejlepší, to možná pak pan kolega se tomu hlavně bude věnovat, že to je vlastně, že ti globalisté to sice plánovali podle těch prvních dvou z mého pohledu variant, ale že se to vymklo. A vlastně, že to, co se teď děje, tak to opravdu uskuteční ten restart společnosti, ale v kladném slova smyslu pro většinu lidstva. Takže vlastně jsou ve hře tyhle ty čtyři varianty. Mass média v celém světě jedou pouze variantu jedna, že to je skutečný vir daný přírodou, nebo ani se radši nezmiňují, že by mohli být umělí a že to je celosvětová pandemie. My tady vycházíme z toho, že tomu tak není. Že jde o celosvětovou mystifikaci, že minule jsme tady měli, jestli začala třetí světová válka, v podstatě ano, je to informační a mediální válka na lidi, za úkol má nastavit paniku, strach a de facto zbavit lidi rozumu. A je to válka zaměřená vlastně na sebezničení člověka na podvědomé úrovni. A ten koronavirus je jenom taková zástěrka, aby do podvědomí byla zapuštěna panika a ten strach. Všichni zdravě uvažující lidé a lékaři tak vlastně nabádají. A já pak dám odkaz vám, Martine, i na jednu stránku českého lékaře, který uvádí čísla, co se týče chřipky a statistik a podobně. Tak všichni tito lidé říkají, prosím vás, podívejte se na ty lékařské statistiky, uklidněte se a nežijte v té panice. Ale v médiích vůbec nedostanou takovéhle názory prostor ani omylem v těch mass médiích. A ten koronavirus se vlastně stal. A pokud my minule jsme tady hovořili o tom sociálním inženýrství, tak opravdu je to úplně typický příklad. Zmiňovali jsme tady ty levely, na kterých je řízena společnost, ty společenské supersystémy. Tak je to typický příklad toho, jak celosvětově vytvořit masovou psychózu ve většině zemí světa. A skutečně se tato psychóza stává zbraní. Jako třeba migrace je zbraň hromadného ničení, vyučuje se na tom na vojenských školách. Tak tohle to je také ta masová panika a psychóza je také druh zbraně a právě teď jsme přímými svědky toho, jak s její pomocí je ničena světová ekonomika a jak se vlastně totálně mění ty strategické plány do budoucna pro celé státy. Jestli si někdo myslí, že tady skončí za měsíc virová karanténa a bude všechno jako dřív, tak se opravdu velmi plete. Jako nebylo nic stejné po 11. září, tak svět nebude stejný potom, až jako možná na čas, jakoby opadne tato panika. Dosud žádný z těch analytiků, já tu uvedu pár analytiků třeba z Itálie, ze Spojených států z amerických, z České republiky nebo z Ruska a uvidíte všichni ti, kteří předkládají ta relevantní fakta, tak na základě toho musíte dojít ke stejným závěrům, že prostě se jedná o tu celosvětovou mystifikaci. Ta hlavní role při podpoře té hysterie patří především americkým a evropským médiím. Opakujeme to tady už poslední, myslím, dva pořady a všechno to vychází z těch tří agentur. Americká AP, francouzská Agence France-Presse a britská Reuters. A ty mají odbočky po všech zemích světa, mají 10 000 zaměstnanců a z těchto všech agentur čerpají ostatní agentury, kromě třeba čínské agentury anebo RIA Novosti. A nevím, jak je to třeba v Brazílii, ale to nemá ten dopad, ten globální. Takže tyhle ty tři, AP, Agence France-Presse a Reuters. Tak skrze tyto tři agentury je ovládán celý svět a veškeré informační toky. Vlastně jde o to, že ten svět je nyní, a ještě jsme tady říkali, jsou to soukromé agentury zpravodajské, takže jsou ovládány globálními oligarchy, doslova a do písmene globálními a vlastně všechny ty struktury, ty odbočky a televize a všechno je pod jejich kontrolou. Ale stejně tak
i Světová zdravotnická organizace, která je organizací OSN. A vlastně ta je teď takovou hlásnou troubou toho, co se má na tom světě dít a teď. Světová zdravotnická organizace prohlásila ten koronavirus za pandemii. Ale ona asi před 2 roky změnila to, co tou pandemií je nazýváno. Dříve, po celé 10 let, bylo přesně napsáno v těch jejich dokumentech, že pandemie, protože v současné době nejde podle statistiky o sebemenší stopu pandemie, takže podle těch direktiv Světové zdravotnické organizace, která tohle to vymazala z těch svých hlavních direktiv před rokem nebo před 2, tak ta pandemie je stav, kdy míra ne zasažení, ale úmrtnosti, kdy míra úmrtnosti dosáhne více než 12%. A teď vám řeknu pár čísel. V Číně je úmrtnost 0,7%, v Evropě 0,4%, v České republice 0. A k dnešnímu dni je koronavirem na světě, na celém celičkém božím světě zasaženo 226 tisíc lidí. A to jsou pouze 0,3%. A z toho 9 tisíc lidí zemřelo, což je 0,01%. A my tady hovoříme o pandemii, která má vyhladit celou jako zemskou civilizaci. Pak já vám tady uvedu konkrétní příklady z Itálie, konkrétní příklady z Ameriky, že vlastně, a jsou to, je to z tiskových konferencí lékařů z tamnějších epidemiologických ústavů, kteří říkají skutečná čísla. Ty teda fakt v našich médiích neuslyšíte. Ta čísla, víte, kolik doposud zemřelo skutečně prokazatelně na koronavirus v Itálii lidí? 2. A to já pak opravdu rozeberu podrobněji. Takže na stránkách, to vám, Martine, pošlu, zdravotnického ústavu českého, lékař v březnu teď napsal o chřipce. O obyčejné chřipce a napsal, v České republice počty nemocných každý rok dosahují 100 000 a počty zemřelých v souvislosti s chřipkou zhruba 1500 osob. Jak to, že nikdy nebyla na chřipku karanténa? Jak to, že to nikdy nebylo odpočítáváno na stránkách novin? Prostě nebylo, protože o to nebyl politický zájem. Ale teď o koronavirus je velký politický zájem. A teď tedy ta pandemie, jak jsem řekla, vezmeme-li v potaz všechny ty analýzy a všechna čísla a statistiku, tak je zcela zřetelným prvkem hybridní války o globální ekonomiku. A já vám tady uvedu třeba jednoho amerického profesora, taky nikdy nebyl publikován u nás, ale je to populární v těch anglicky mluvících médiích v USA, profesora, který říká, je to bojový virus a byl vytvořen záměrně. Koronavirus je součástí americké psychologické vojenské operace a toto řekl bývalý americký psychologický důstojník Scott Bennett, to vám taky, Martine, můžu poslat odkaz na ty stránky, řekl, že to je vymyšlená psychologická operace, že je koordinována, ale, a v tom je to její nebezpečí, je koordinována se skutečnou fyzickou nemocí, ale ne vražednou, ale je koordinována s tou skutečnou fyzickou nemocí k šíření strachu, paniky a zastrašování. Tedy psychologická operace celosvětového charakteru. A takovým tím cílem je zorganizovat chaos, a ještě jednou řeknu, říká to americký důstojník psychologických operací, takže analytik psychologický. Hlavním cílem je vyvolat tedy chaos, paniku a otevřít dveře povinnému očkování. Světová zdravotnická organizace, když vyhlásila pandemii před těmi pár lety na virus SARS, tak to už jsem tady také říkala v jednom z minulých pořadů. Ukázalo se, že to bylo falešné a bylo odvolané to vedení té Světové zdravotnické organizace. Ale určitě to nebylo pro dobro lidstva, ale ukázalo se, že ve vedení WHO byli zástupci velkých farmaceutických firem. Takže ty v souvislosti se SARSem odvolali a nastoupili tam
jiní zástupci velkých farmaceutických firm, kteří mají nastolit takovou atmosféru, že lidi budou prosit o to očkování. Ta Světová zdravotnická organizace je opravdu zaplavena totálně velkými farmaceutickými firmami, které právě vyrábějí vakcíny a nedělají, a to vám také dokážu citací z článku, ty vakcíny nedělají nic, než že mají za úkol poškodit a oslabit tělo. Asi v únoru proběhlo velké cvičení pod garancí nadace Billa Gatese. Jmenovalo se to Světová pandemie. Tady pak vám řeknu, jak se to cvičení přesně jmenovalo. A také, jo, ten Bill Gates se vůbec netají tím, že má několik přednášek, já jsem v několika článcích uváděla přímo odkaz na YouTube, si to můžete najít, tak on právě říká, že musí se snížit světová populace pomocí vakcinace. Netají se tím, to nejsou žádné tajné informace. A asi před 3 lety to poslala jedna posluchačka, bohužel neposlala odkaz, ale tak já se pak potom popátrám, dá se to dohledat. Takže bylo zasláno firmám farmaceutickým dopis, kde byla hlavní idea toho dopisu, že je nežádoucí produkovat účinné léky. Ještě jednou zopakuji. Direktiva pro farmaceutické firmy, direktiva těch vlastníků farmaceutických firm, je nežádoucí produkovat účinné léky. Takže částečně shrnuto jde o pokus vyvolat, co se týče koronaviru a té světové pandemie, velké hospodářské a politické povstání nebo krach. Na světě to jde ruku v ruce. A samozřejmě je nutné zacházet tedy s tím koronavirem stejným způsobem, že jde tedy o nemoc, to je pravda, a musí se udělat ta preventivní opatření, ale my neslyšíme už kolik týden, 14 dní, vůbec nic jiného v těch sdělovacích prostředcích, a k tomu se taky budeme tady věnovat, co se děje ve světě, než každou blbost o koronaviru. Já se kolikrát říkám, když někdy zapnu náhodou televizi, že jsem opravdu zvědavá, co ještě vymyslí. A ta panika, vlastně ta pandemická věc, bude trvat do té doby, a to zase vycházím z těch analytiků, kteří se na tom shodují, než bude národní psychika státu zlomena, režim se změní. A ten režim, takový je plán, doufejme, že nevyjde. A ten režim, ten světový, bude požadovat více globalizace a více kontroly. Já teda si pak zase za chvíli vezmu slovo, ale teď ho předám panu kolegovi. Má vypnutý mikrofon. Já to vím. Děkuju, že jsi mi dala slovo. Už ho má zapnout. Podívejte se, celá ta pandemie je v podstatě součást světového programu té části globalistů, kteří usilují o moc a prosazují zrušení suverénních národních států. To je to, co jsme donedávna immer wäre, abych to řekl česky, poslouchali ze strany Evropské unie. Vidíte sami, že Evropská unie se vlastně odmlčela a to něco napovídá, já se k tomu vrátím. Ten plán spovikovat jaksi lidstvo v celé šíři, ten není první, nebo ten není jako nějaký výmysl, že teď něco vymysleli. Ten se řídí už po desítky let prakticky od druhé světové války, prakticky se na tom pracuje. A byli jsme svědky různého vyhlášování pandemie a jaksi krachu dvojčat v Americe a nukleárních zbraní v Iráku a já nevím co všechno, ale to byly takový jenom oťukávačky, aby se zjistilo, jak na to
jednotlivé ty regiony jako budou reagovat. Lépe řečeno lidi v těch regionech. A tahle ta pandemie vlastně je taková třešnička na dortu, jo? To je to vyvrcholení vlastně té snahy, ale ona není vlastně ta panika konečným cílem. Ona je prostředkem. A další krok bude pád světové ekonomiky. Dalším krokem si dovoluji tvrdit, že nastane převezmutí moci silovými ministerstvy. Jak to bude probíhat u nás, když nemáme armádu, jestli generálové třeba vyjdou do ulic a budou tedy ovládat veřejnost, a nebo jestli to u nás bude v té podobě ministerstva vnitra, což by bylo docela destabilující, protože by se s tím vlastně vyřadil Babiš ze svojí legální vládou a vlastně by se mu zamezdilo vykonávat moc, kterou získal v legálních volbách. Na to si musíme počkat, ale nebudeme dlouho čekat. Určitě to nastane, protože je to tak připravený, že oni nebudou měnit plány. Co se týče té americké armády, neříkejme ani na to, říkejme americké armády a to jejich slavné cvičení. To má v podstatě zapůsobit na evropskou populaci, aby bylo zřejmé, že je tady obrovská síla, a že se ty síle musí obyvatelstvo podrobit. Nic jiného to není. Kolegyně správně naznačila ty čtyři varianty, které se tak nějak jako šíří v těch zprávách. Já se ostatníma zabývat nebudu, protože to považuji za zbytečnost. A nemíním utrácet čas ve vysílání, přehazování jaksi prázdné slámy. Já se budu věnovat tomu, že určitý velmoci chtějí svoji suverenitu zpět. Paradoxem je, že tato tendence v podstatě probíhá i v tom USA. To USA je v současné době politicky rozděleno na ty globalizátory, který ovládali svět po celý desetiletí a naplánovali tuto režii, a na tu novou skupinu, která vznikla po volbách prezidenta Spojených států a zvítězil Trump. A tam je teď to centrum toho vlastně obrazně řečeno boje o tu moc. Naším zájmem je udržet suverénní národní stát. Čili naše orientace, tím myslím tedy orientace Aliance národních sil, je jednoznačně na straně této skupiny a od toho nemíním jako ustoupit. Já bych chtěl panu Babišovi, protože předpokládám, že jaksi nás neposlouchají jenom posluchači z řad obyvatelstva, ale i z řad některých institucí, a že se mu to donese. Já bych chtěl vzkázat panu Babišovi, aby zavčas naskočil na tento nový trend. Protože dveře do těch bezpečnostních bunkrů té bývalé vládnoucí celosvětové špičce jemu a jemu podobným
zůstanou nadále zavřené. Oni je nepustí mezi sebe. Oni je považují za loutky. Je to smutný to říkat. Já to neříkám rád. Já se z toho neraduju. Ale tak to je. A když to nepochopí, tak se do bunkru nedostane. Ale hlavně už nebude mít za sebou národ. A ten ho mezi sebe taky nevezme. Takže zůstane sám. Takže celý tý světě, která dneska vládne, bych doporučoval, aby se zamyslela a skutečně navázala úzkou spolupráci s opozicí. Tou lidovou opozicí mimo parlament, protože v parlamentu žádná opozice není, tam nemá co navazovat. A jestli si pan Hamáček myslí, že pod vlivem pandemie převezme moc ve státě, tak se velmi mýlí. Lidi už nejsou hloupí. Oni si ho pamatují, že doteďka, dokud nebyla pandemie, tak to byl vlastně zbytečný politik, který ho udržovali jenom kvůli tomu, aby byla vytvořena vláda. Kvůli ničemu. Takže my jsme vytvořili určitý systém, který by byl schopen jaksi věci řešit, ať se to někomu líbí nebo ne, ať nás urážejí, podceňují a zpochybňují naši politickou sílu, který by byl schopen ty problémy řešit. A vyzývám vládu, aby šla do toho dialogu. My nejsme nepřátelé. My chceme žít v míru, v suverénním národním státě a neohrožujeme nikoho na celém božím světě. Jediný stát není naším nepřítelem. My jenom se budeme bránit proti těm, kteří nás chtějí zničit. Ale to není nebezpečnost v tomto slova smyslu našeho jednání. My se budeme bránit. A jestli s vládou, anebo bez vlády, je nám úplně jedno. Tolik bych chtěl říct na úvod k té slavné pandemii. Podívejte se, je to i test chování jednotlivých sociálních, společenských skupin, nebo dokonce bych řekl i národů. Jak se v krizových situacích zachovají a co se dá všechno v rámci toho mediálního boje s nima dělat. A mohu říct, že i v naší společnosti jsou negativní jevy. Vyzývá se k lynči. Dokonce na sociálních sítích bylo, že by bylo nejlépe je upálit ty, co jak si se vrátili ze zahraničí. Podívejte se, jak se lidi udávají v těch vesnicích a městečkách, které jsou v izolaci. Jo. Jak se chovají, co způsobilo to nešťastné opatření, že jak si seniori budou chodit v určitou hodinu do obchodu a ty ostatní tedy po celý den jako dále. Rozdělilo to vlastně společnost. Jo. To bylo nešťastné. Já vím, že to bylo dobře míněno. Jo? A protože to vyhlásila ta vláda, legální vláda, která vznikla z voleb, tak je to nutné dodržovat. Jo? I když prostě říkám svůj názor. Jo? I já ho budu toto nařízení dodržovat. Jo? Ale říkám, že to je nesmysl prostě. A že to škodí, protože to rozdělilo ještě víc společnost, než to rozdělená byla. A
takových věcí je víc, ale na to, to řešit, na to bude doba potom, nebo někdy příště, nebo až na to přijde ten správný čas. Dneska na to doba není. Je nutné všechny ty nařízení respektovat a plnit je, ať si o tom myslíme, co chceme, a v tomto vysílání řekneme, co chceme, nebo co si o tom myslíme, ale ty nařízení je nutné dodržovat, protože my jsme zpochybnili vlastně státní instituce. To, co my říkáme, tak říkáme v rámci politického boje nebo politické soutěži. Neříkejme tomu ani boj, aby zase někdo neřekl, že jsme nějaký agresivní nebo něco takového. Jo, prostě v té politické soutěži. Čili řekneme svůj názor na to, ale v tomhle tom vyzývám tedy posluchače, aby to dodržovali. Protože zbytečně se dostanou do konfliktu, který nic neřeší. A mohli by ještě svým jednáním spovykovat některé části společnosti ještě víc, než je spovykovaná. Jo? Nechci to definovat, abych nezapříčinil další dělení naší společnosti. Čili to je to, co jsem jako chtěl k tomu říct, a v dalším tom bychom rozebírali třeba nějaké ty podrobnosti nebo ty názory, ale v podstatě se budeme více méně opakovat to, co říkáme už po měsíce, ne-li roky. Furt stejně. My neměníme názor. Já se ale opakovat nebudu, já budu říkat novinky. Jistě. To jsou novinky, jako jo, ale ten základ je furt stejný. Jo. My neměníme program, my neměníme názor na to, my neměníme na program názor na program globalistů. Jo. My říkáme pořád to samé, protože není důvod, aby jsme měnili názor, protože podle toho rozvrhu, na který jsme upozorňovali a upozorňujeme, tak oni přesně jedou. A to, co jsme říkali, tak se v podstatě furt naplňuje. Furt krok po kroku a dál oni to přituhují. Uvidíte, že budeme v důsledku mít pravdu. Ale to uvidíme až v určitou dobu, kdy už to bude zřejmé, o co jde. A já držím těm silám, který chtějí zachovat národní suverénní státy, aby zvítězili, aby tuto krizi, kterou sice nevyvolali, aby využili na to, aby ty darebáky pochytali a dali jasný signál, že touto cestou svět prostě nepůjde. To je zatím všechno. Děkuji. Můžu doplnit pana kolegu. My jsme tady minule říkali, že se to může využít ta pandemie k tomu, aby proběhla v Evropě to cvičení Defender 2020 nebo 20 se to jenom jmenovalo. A teď, co se stalo mezi tím? Jakoby to cvičení bylo odvoláno. Jenže když se podíváte na ty stránky, tak to cvičení změnilo logo. Teď se to jmenuje Nejvyšší velitelství spojeneckých expedičních sil, / spojenci z roku 1945. Je tam řečeno, jinak ty vojáci, ti, co tady byli, tak zůstávají, ty neodjíždějí, akorát sem nebylo vyexpedováno tolik vojáků přímo z USA, ale zase to bylo nahrazeno americkými bombardéry. A teď tedy k té stránce. Ta stránka oznámila, a to je velmi závažné, že teď nejde o cvičení, nýbrž jde o nasazení. A to je úplně kvalitativní rozdíl, tak teď už to není cvičení, ale je to nasazení a jmenuje se teď Nejvyšší velitelství spojeneckých expedičních sil, spojenci z roku 1945. A teď tedy, co nás vlastně čeká? Takže tam úvahy o tom jsou. Jestli teda
Například v Německu vyhlásí vláda uzavření Německa. A například, jestli v Německu přebere vláda to řízení vlády, tam se speciálně jedná o Německu, protože tam jsou ty základny velké. A oni právě tady, ti analytici někteří říkají, to je dohromady 14-denní karanténa, ale všechno to má jeden účel, aby lidé byli pryč z ulic, aby děti byly v bezpečí. Protože se předpokládá patrně, že opravdu se bude zatýkat a teď je otázka tady koho, to jsou ty dvě varianty. A teď v této souvislosti. Srbsko vyhlásilo v celé zemi zákaz vycházení od 20 do 00, do ráno do 5 hodin. Já to uvádím konkrétně to Srbsko proto, protože třeba něco je v Itálii a pak se to stejně přesune k nám. Něco je v Srbsku a pak se to stejně přesune k nám. Tak abychom věděli, jak jednotlivé země utahují ty šrouby a to, co můžeme čekat. Takže v Srbsku zákaz vycházení od 8 do 5. Lidem přes 65 je úplně zakázáno opustit dům. Armáda tam už kontroluje nemocnice, přechody a centra pro azylanty, v podstatě to je výjimečný stav, to samé v Kosovu. Tam je ale největší základna americká, a jaká je na světě, má rozlohu Prahy a několik pater podzemí, jako opravdu obrovská. Takže v Kosovu to samé. V noci byly už, to je teda zase kladná zpráva, že v noci byly zavřeny hranice pro všechny cizince. Výjimky platí pouze pro diplomaty a jejich rodiny. A kolik tedy tady je těch vojáků, co se v současné době neví, protože samozřejmě všichni ti, co se vrátili z Iráku, ti, co se vrátili z Afghánistánu, tak všichni ti zůstávají v Evropě i s tím vojenským materiálem. Pošlu vám, Martine, potom odkaz na tyhle zdroje. A teď, jak jsem hovořila o tom, že teda Defender 20 bylo zrušeno, ale Evropa začala přijímat americké bombardéry, které jsou nejmodernější na světě a jsou určeny k jaderným útokům. Tak jako co si o tom má člověk myslet? To americké evropské velení, Spojených států, ohlásilo ve Stuttgartu, je tam tady uveden taky ten generál Walter z amerických vzdušních sil, který v současné době vede síly NATO jako nejvyšší velitel spojeneckých sil v Evropě. Tak to americké evropské velení uvádí, že pracovní skupina složena z neznámého počtu bombardérů ze základny v Missouri dorazila již 9. března na Azorských ostrovech v Portugalsku a pak dorazili ještě i další. Ta letadla jsou B2 Spirit, je to nejdražší letadlo na světě. Náklady na něj jsou větší než 2 miliardy dolarů. Má nejpokročilejší techniku. A ta letadla, ty bombardéry, a minule jsem to taky zmiňovala, protože jsem zrovna dostala tu zprávu z Itálie, tak jsou určeny k jadernému útoku. Můžou nést až 16 termonukleárních bomb. A ten celkový ekvivalent výkonu je víc než 1200 bomb, které byly svrženy na Hirošimu. Takže je to opravdu podivné a neuslyšíte o tom v těch médiích hlavního proudu ani slovo. A ta strategie toho, co nevím, cvičení, nebo teď už teda nasazení, jak říkají, je vlastně usnadněna tou koronavirovou krizí, protože dneska více než kdy jindy je ta Evropa ochromená tím virem a tím pádem tady vlastně ty síly mohou dělat de facto, co chtějí. A ještě tady vlastně to, ten fakt, že všichni to mohou, nebo mohou si dělat, co chtějí, ale se souhlasem všech těch evropských vlád a de facto i parlamentu. Ono v každé zemi je to jako různé. A se souhlasem Evropské unie. Tak se všemi těmito souhlasy v Evropě přistávají ty nejpokrokovější bombardéry jaderného útoku. A za naprostého ticha všech evropských a světových médií. A tady ještě akorát pak, když se podíváte na ty stránky, tak se dá říct, že jako uklidňující, ale to je jenom ironicky myšleno, že tou uklidňující zprávou je, že evropské vedení
velení Spojených států amerických těch sil vydalo prohlášení a teď cituji. Hlavním zájmem je ochrana zdraví našich sil a zdraví našich spojenců. Takže vlastně se nahradil ten počet, protože on nebyl ani definován, ten počet těch vojáků amerických, kteří tu měli být. Tam bylo napsáno 30 tisíc až neznámý počet. Tak teď se ten neznámý počet amerických vojáků nahradil neznámým počtem, nikdo neví, kolik jich tady je, těch amerických bombardérů, které jsou de facto připraveny k útoku. Takže, aby se lidi nedělali iluze, že snad je někdo hodný, třeba, že je na to hodné, nebo že je Amerika hodná, tak prostě ten plán operativně změnili. A teď ještě, já jsem si tady připravila, co se děje, to jsou taky informace, které se nikde nedozvíte, třeba v té Itálii. Ještě k tomu koronaviru. Já taky vám, Martine, pošlu odkaz na ty stránky. A teď, že se začíná objevovat v té Itálii, kolik skutečně je tam těch lidí jako zasaženo a vůbec to neodpovídá ani tomu nízkému číslu, co se týče pandemie, jak jsem hovořila v úvodě, že to jsou prostě desetitisíciny procent a není to žádná pandemie, tak ale přesto ta čísla vůbec neodpovídají. Já tady zacituju, je to šéf italského zdravotnického institutu, a ten tady říká, že koronavirus v Itálii doposud se potvrdili jenom dva případy úmrtí v důsledku nakažení toho koronaviru. A těm lidem bylo jednomu přes 80 a jednomu člověku přes 83 let. A stejně byli nemocní, takže je otázka, jestli zemřeli na ten koronavir, anebo jestli zemřeli z jiného důvodu. A pak tady ještě je řečeno, že úřady v současnosti v Itálii vůbec nejsou schopné rozlišit mezi těmi, teď tady cituju, tak se ale tím pádem trošku opakuji, nejsou vůbec schopni rozlišit mezi těmi, kteří zemřeli na virus, od těch, kteří byli vystaveni jako čemukoliv jinému, ale prostě napíše se tam zemřeli na COVID-19. A ten ředitel se jmenuje Brusafero a říká, že prostě opravdu není možné určit ten přesný počet úmrtí na koronavirus. Nicméně objasnil, že podle těch analyzovaných dat většina obětí trpěla vážnými, už předtím vážnými chorobami bez přítomnosti toho COVID-19 a v některých případech, že ten nástup infekce dýchacích cest v případě jiných chorob může vést k úmrtí. Takže takhle vypadá ta situace v Itálii. A teď, co se děje v Americe? Dnes jsem zaregistrovala zprávu, že tam vlastně vstoupil v platnost, jmenuje se to PREP Act, a je to vlastně poprvé v dějinách, byl povolán do funkčního stavu na celostátní úrovni. A je to takový předstupeň staného práva. Ten PREP, oni tomu jenom říkají PREP Act, tak jenom PREP, tak je to zákon o veřejné připravenosti a pohotovostní připravenosti. A vlastně tam spadá sociální distancování, shromažďování a pak tady to je takový v té angličtině trvalý přenos společenství. Takže obsahuje vlastně veškeré sociální shromažďování lidí. Má být zakázáno. Ten zákon už byl přijat sice v roce 2005, ale nikdy vlastně nevstoupil v platnost až teď. A ten, co je na tom jako dost odstrašující, a to se obávám, abychom si taky z něčeho nevzali vzor, protože tam má ohromnou moc tajemník, jakýsi tajemník, který má takové pravomoci, které jsou ale nepřezkoumatelné soudem. Ten tajemník, a to teď znova opakuju, teď to bylo vyhlášeno v Americe, ten tajemník Ministerstva zdravotnictví a lidských služeb má výlučnou pravomoc rozhodnout o jakýchkoliv protiopatření, o jakýchkoliv opatření, která jsou použita v boji proti epidemii nebo pandemii.
Takže to není žádná vláda, žádný volený orgán. Jeden tajemník má vlastně totální moc. A v zemi neexistuje vůbec žádný soudní systém, to už je obsahem toho zákona, který by mohl jeho rozhodnutí přepsat nebo cokoliv na tom změnit. Takže z toho jsou v Americe velké obavy. A vlastně já tady ještě se snažím v tom materiálu, jestli tam nějaká věta by nebyla taková typická. Ale co jsme vlastně řekli? No takže existuje spekulace, že to je předstupeň toho staného práva. A mnozí lidé se toho fakt obávají, obzvlášť po té, co jsou zavřeny hranice. A když jsem u toho světa, tak ještě bych možná stáhlo za zmínku, co se děje v Řecku v souvislosti s koronavirem a co se děje v Turecku. Takže Řecko se rozhodlo, to by nebyla špatná inspirace, že každému obyvateli dá ekonomický balíček. Je to 800 euro každému a 4měsíční daňové prázdniny a sleva na nájem 40%. Dnes o tom rozhodla řecká vláda na podporu ekonomiky. A teď, co se týče toho Turecka, tak ke mně se dostaly právě ale řecké noviny jako řecké zpravodajské servery. A tam jsem se dočetla trošku jinou interpretaci toho, co se děje v tom Turecku, než to, co nám je den co den vtloukáno do hlav tady u nás. Takže považte, že Turecko dalo jasně najevo Evropské unii, že ty jeho kapacity a tolerance k té řízení, k té migrace dosahují limitu. A opakovaně požaduje Evropskou unii, zdali by mohla zvážit poskytnout podporu tureckým snahám o posílení správy jejich hranic, těch tureckých na východě, odkud právě přichází ti uprchlíci, protože ta země to nemůže zvládnout a Evropská unie na to absolutně nereaguje. Ale Turecko o to opakovaně žádá a píšou to i řecká média. Takže tu Turecko říká, že vlastně tam přichází, že tam vůbec k ním nepřichází Syřani, ale statisíce Afgánců. Jak teď odešli Američané, že podepsali tu mírovou dohodu s Talibánem, ani ne s afgánskou vládou. Takže ta situace v Turecku je poněkud jiná, než opravdu slyšíme. A ještě to jsem také nevěděla, že ta dohoda o migraci s Evropskou unií v roce 2016 byla jistým balíčkem, obsahovala jisté finance, ale bylo tam přesně napsáno, že, a navrhla to Evropská unie, že bude Evropská unie podporovat režim znovu osídlování migrantů do Evropské unie. A za to dala tedy těm tureckým občanům bezvízový styk do schengenského prostoru. Ale navrhla to Evropská unie. Proto dala tomu Turecku peníze. A je to úplně stejný případ, jako co se týče té Marrakešské deklarace, kdy Evropská unie chtěla s Afrikou, a ono to nakonec tedy uzavřela, i když já teď vlastně nevím, jaké to je fázi, uzavří dohodu, aby přijímala ty migranty, kteří jdou z Afriky. Ale mnoho těch afrických států to odmítlo. Takže ty migranty si sem žádala sama Evropská unie. A to samé je vlastně ta dohoda s tím Tureckem. Takže Turecko teď prosí poslat vojáky na obranu hranic z východu, aby tam nechodili ty statisíce těch migrantů z Afghánistánu. A teď jako my bychom v podstatě měli tomu vyjít vstříc, protože když se zhroutí Turecko, tak to už pak bude úplně blízko hranic té Evropské unie. Takže já nechápu ani některé ty opoziční politiky, kteří vlastně tak podle mě nesmyslně štvou a provokují tady ještě do toho takové různé nenávisti. Chce mě pan kolega doplnit? Jenom krátce. Oni to velmi dobře chápou, protože jsou napojení na to zahraničí, který v podstatě nás ohrožovali do této doby. Já bych chtěl upozornit na to, na co jsi řekla, na to přejmenování toho cvičení, že jde o nasazení a
Jedná se o státy, vítězné státy po druhé světové války. Každý posluchač si může ověřit, které státy to jsou. Jsou to zároveň stálými členy v OSN. To znamená, že se museli nějakým způsobem dohodnout s Trumpem, co se bude dít. V podstatě to zase souvisí s tím, na co jsem upozorňoval už před měsíci, že skončily dohody po první světové válce a tím pádem nejsou vlastně zákonným způsobem kryty hranice v Evropě. A ta výzva toho Putina, že je nutno svolat v uvozovkách Jaltu 2, už předznamenávala, že k takové dohodě prostě musí dojít. Jestli to bude vázáno na nějaké místo, aby to symbolicky něco vyjadřovalo, a nebo jestli to bude dohoda tedy jaksi jenom přes telefon, obrazně řečeno, to už je jedno. Ale tím, že se to tímto způsobem vlastně proklamuje, tak bych byl svým způsobem i jaksi spokojen nebo uklidněn, že ten vývoj půjde tím druhým směrem, ne teda tím směrem těch globalizátorů, který ovládali svět po desítky na listovky let. Jenom bych pro posluchače, že vlastně teď je otázka, kudy to půjde. Jestli totální destrukcí té civilizace, jak byl původní plán, anebo restartu, aby ta společnost a ta civilizace šla jiným směrem. Předávám slovo. No, jasně. Dvěmi směry. Já říkám, že to půjde tím jedním směrem. Protože jak chcete, aby ty globalizátoři se zdali moci? Jsou to bankéři, jsou to nejbohatší lidi. Jak chcete zbavit bankéře moci? No, že mu vemete banku. Čili musí dojít k té krizi. To je logický. Jinak se ho nezbavíte prostě. Jinak ho neusměrníte. Jo? Čili já skutečně jsem přesvědčený o tom, že to půjde nějakým takovým způsobem. Že je to u nás ještě zatemovaný, to nic neznamená. My jsme vždycky opožděný trošku a vždycky se přidáme k těm, který vítězejí, a vždycky takým trošku jako švejkovským způsobem ještě k tomu, ale ono se to prolomí i u nás, jako jo. Ale musíme vyčkat, protože těch pár týdnů nás nezabije a nestojí to za zmatky, nestojí to za to, aby jsme byli vyděšený k smrti, že nám jde o život, když to není pravda. Jo. Čili jenom v té politice, v té osobní politice vyzývám k tomu, aby jsme nepropadali panice. Nic jiného neříkám. Předávám slovo. Děkuji a já vzhledem k tomu, jaký je čas, tak bych vás, Martine, poprosila o písničku a potom, aby posluchači volali, protože předpokládám, že by mohli se o to zajímat. Nuž, tak to byla tedy Potopa od Jara Vericha a já se tady kouknu, co nám tady psali, takže doufám, že se všichni slyšíme. Ivo Gec tady píše a psal. COVID-19 je informační, egregoriální, nemortologicky nanovirus, je to umělý tedy výtvor. Tím neříkám, že není samozřejmě nebezpečný, nicméně podstatně méně je schopen zasahovat jedince, kteří nemají naladěnou mysl tou správnou propagandou a strachem. A doporučuje tady články například na Infokurýru. No, já slyším, že mi to tady nejde. Já nevím, já to zkusím vzít a uvidíme, jestli se uslyšíme. Halo. No,
Tak to je přesně, co jsem si myslel. Já jsem řekl, že to zkusím, tak to jdu poladit, jestli se nějak uslyšíme. Haló? A neslyšíme telefon. Takže já se za to omlouvám, ale zkrátka nejde to, nejde. Do zítra to musíme nějak vyladit. Nevím, co se mi s tím stalo. Ono to vypadá na káble, že jak jinak, že jo, než káble by to nebyly. Haló? Tak, teď bychom se měli slyšet, haló? Haló, slyšíme se tady pozvat Romána? Já bych řekl, že jo, a řekl bych, že jdete i do vysílání. Dobrá, dobrý večer, zdravím vás, pane Martine, a vaše hosty. Zdravím vás. Slyšíme se? Ano. Já když poslouchám vaše hosty, tak oni dokážou nalit celá energie do žil. No a potom poslouchám historia, ty tu energie zase vytáhnou. Zase třeba tolik, ale já nechci se bavit o nějakých teda 20, to vůbec jako to nemyslím, ale to je tak těžký něčemu věřit, že když teda třeba poslouchám paní Vítovou, že řekla, jenom dva lidi zemřeli na ten COVID-19. Výborně. Že pandemie je pod nějakých kolik set tisíc, beru. Já to beru, určitě má pravdu. Ale celý den, a než to uslyším jenom za týden, tak ty zase o tom tak mluví, jak to babík dobře dělá a jak nás chrání. Tak mě už z toho jde mrás pozárek, že člověk neví, co má věřit. Mm-hmm. Netvrdím, že nevěřím. Tak aspoň těm, to netvrdím, že nevěřím, ale je to tak složitý už, jo, že ať člověk uslyší tu nebo tu, tak si říká, no tak to radši, já budu doma na karanténě, já si koupím litry dezinfekce, koupím si 200 roušek a nebudu už věřit nikomu a budu doma čekat, jestli mě to postihne nebo ne. A ještě teda studio Midgard, Petr Václav, já už to budu hotovit. Petr Václav teda jako říká, ten nabádá, že aby právě jsme se tím koronavirem nakazili, aby jsme si udali nějakou protilátku a s tím já taky souhlasím. Tak a já teďka předávám slovo a budu poslouchat vaše hosty. Tak děkuju, dobrou noc a poslouchám. Děkujeme, mějte se krásně. Já bych na to navázal a odpověděl. Přesně to, co jste říkal, udělejte. Nic jiného běžnému člověku nezbývá. Ale čemu věřit nebo nevěřit? Věřte číslům, věřte informacím, které jsou odůvodněny, které se opírají o fakta. Těm věřte. Jo? My nikoho nepřimlouváme na to, aby věřili nám a ostatním ne. My předkládáme své názory, my se snažíme co nejvíce odůvodnit, doložit, což nám zabírá mnoho a mnoho hodin prostě práce a vypětí. Ale děláme to, abychom právě měli ty zprávy co nejvěrohodnější v klidu a mohli jsme toto potom posluchačům předložit anebo čtenářům našich webových stránek. To je ta naše snaha a to je ta snaha, která se zásadně odlišuje od ostatních subjektů politických. Protože ty politické subjekty vždycky bojují proti někomu nebo něčemu. My proti tomu nebojujeme. My předkládáme svoje názory. A záleží na občanech, ke kterým těm názorům se přikloní. Jestli tedy někdo pochybuje o tom, že se tedy museli dohodnout vítězové po druhé světové války, tak ať si přečtou ty informace, z kterých čerpáme. To jsou autentické informace. Takže my si to nevymýšlíme. Usuzujeme z toho, že když je to tam napsáno, takže se ty velmoci vítězné museli domluvit. Takže tomu věřte. A nebo prostě se to třeba v průběhu času jako změní, že jo? Protože po druhé světové válce se to taky změnilo, že ve druhé světové válce byli spojenci a po válce americký prezident vyhlásil studenou válku, že jo? Jo, čili... Pardon, prý máme hovor. Ano, máme hovor, tak já ho zkusím vzít. Tak, slyšíme se, dobrý večer, svobodný vysílač. Dobrý večer, já bych počkala, až pan Hajs domluví.
jako, jestli chce ještě něco říct. Já jsem domluvil, posloucháme. Dobře, já jsem se chtěla zeptat. A potom bych se měla třeba ještě doplnit si otázku podle toho, co řeknete. Kdybyste byli teďko vy, buď to premiér nebo premiérka, tak co vy byste dělali na místě současného premiéra Babiše? Dělali byste nějaké opatření, nebo co byste dělali? Dobře, já si to slovo Já když tak se pak ještě něco zeptám, jestli můžu dostat na telefonu. Jasně. Především bychom řekli pravdu. Protože nevěřím tomu, že vrcholní státní představitelé naši nevědí to pozadí. Nevěřím tomu. Oni jenom doposud sloužili té jedné straně. A k tomu my nabádáme, aby to přestali dělat. To je všechno. A ne, další otázka. Čili podle toho bychom se zařídili. Především bychom řekli pravdu. Třeba, no ale oni taky třeba neznají, nebo znají polovičetě, nebo zkresleně. To vy nevíte, jak moc jako vysokce nebo nízce postavený tady trlíci to jsou. Ale moje otázka no víte, co, každý má svoje tiskové oddělení a analytický odbor, takže jestliže získáme tyhle ty informace my, tak by je mohli mít taky oni. Takže předpokládám, že je jistým ale způsobem mají. Jasně, na vás jako směřovala k tomu, jestli vy byste lidem doporučili, aby dělali nějaké opatření, aby třeba nosili roušky, nebo aby si dezinfikovali ruce, aby vycházeli třeba, prostě co oni dělají, co byste dělali prostě jinak? Co byste řekli těm lidem? Jak by se měli zachovat ty lidi podle vás? No víte co, teď v Evropě jsou na to různý varianty. Někde nosí roušky, Boris Johnson řekl, že ne, že je nechá promořit. To je, víte co, ten vir je, nějaká opatření se dělat musí, ale já nevím, jestli jste poslouchala třeba Pěkina, nebo to pak Martinovi zase pošlu ještě ne, různé ne, jiné, ale analytické to, věci. Prosím vás, prostě nepleťte, mě jde teď o ty obyčejný lidi, co si mají myslet a co mají dělat. Ale tak mě nechci dopovědět a neříkejte mi, co tady mám, anebo nemám plíct. Já jsem vás tak řekala. Já vám odpovím. Moment. Vy si myslíte, že vláda, která teďko dělá, nebo hygieniku, je špatný a který by my jsme napsali prohlášení jenom na našich stránkách a tam jsme práci vlády ocenili. Takže si to prosím přečtěte. Nebo co chcete, jakože bychom řekli, nemejte si ruce? Ne, my jsme řekli, že to, co dělá vláda, oceňujeme, ale my tady rozkrýváme pozadí. Nebo co přesně chcete vědět? Četla jste to naše veřejné prohlášení Aliance národních sil? Já jsem vás slyšela teď, že vy jako říkáte... Ne, jestli jsi to četla. Jsme o tomhle vůbec nemluvili. Je to vláda legálně zvolená, takže bychom prostě měli ty její doporučení respektovat, ale vy jste to řekli tím způsobem, jako jenom proto jako z donucení takovýho, že je to hold zvolená vláda, tak co máme dělat? Ale ne proto, že ten vir je skutečně nebezpečný. Vy ty, podle mě to zlehčujete. A vir skutečně nebezpečný? On to nemá cenu. Vy jste nás jestli paní Lenka věří, že je vir skutečně nebezpečný, tak ji v tom necháme, že jo? Ale nebude nám tlouze do hlavy, že toto máme na to přistupovat. Můžu říct, co vy jste říkali, nebo nemůžu. Položte otázku, paní Lenko. No, můžete přestat mluvit všichni. Vy jste říkali, já vám odpovím, když řeknu pravdu, jak to s tím virem vypadá a řeknu, že přesto musíme udělat zdravotní opatření, aby jsme ochránili obyvatelstvo, tak je to správná cesta. Ale musím říct to pozadí. Musím říct, podívejte se, situace je taková, tomuhle tomu čelíme, a my musíme reagovat tak, aby jsme zabezpečili zdravotní stav našeho obyvatelstva. Čili toto bychom udělali. Řekli bychom pravdu, řekli bychom pozadí a nařídili bychom to obdobně to, co nařizuje dnešní vláda. Jo, v tom nejsme v rozporu. Ale
když to neřeknu, když neřeknu to pozadí, tak vzniká právě tenhle ten chaos, který vyplývá i z toho vašeho dotazu a z toho dotazu toho dotazujícího před vámi. Jo, že už ale neví, že je v tom takovém prostě nepořádek, že nevědí, čemu věřit. Vy se můžete jenom domnívat. Jo, a vy tady řeknete 4 varianty a jako, jaký je přínos pro ty lidi, že ty stejně vědí kulový, protože máme 4 varianty a stejně nevíme, jaký je pozadí. Takže v první řadě se musíme starat o zdraví lidí. A já bych se vás teda chtěla zeptat. Vy říkáte, že v Itálii zemřelo na virus, že zemřeli 2 lidi. Jako můžu se já spolehnout na tuhletu informaci? No, a můžete se spolehnout na jakoukoliv informaci? Je na jakoukoliv informaci se můžete spolehnout, když nejste očitý svědek? No právě tak, jak to, že tady si takhle dovolíte prostě předhazovat, že zemřeli 2 lidi na virus, že řekl nějaký... Já jsem dala Martinovi odkaz, je to ředitel toho zdravotnického ústavu v Itálii, takže předpokládám asi, že nelže. Nebo myslíte, že náš pan... Říkají, jako, že tam zemřeli 3,5 tisíce lidí ke dnešku. Tak jako, tak ale pro Boha, slyšela jste, co jsme říkali. Ne, moment, já to ukončím. Paní Lenko, pokud budete věřit tedy médiím, tak si jim věřte, ale pak teda přijímáte tu jejich verzi a bez, tak to nejede. Takže my tady nastínujeme jiné verze a nebudeme přistupovat na ty vaše. Samozřejmě říkáme, noste roušky, ale tady to už jste probírali ve středu, nebo v úterý, nebo v pondělí, nebo v neděli. A měli jste o tom 4 hodiny a ta debata podle mě nevedla nikam, když jsem to poslouchal. Protože se tam neustále se tam omílilo to samé. Kdo chce nosit roušky, ať si je nosí. Kdo nechce nosit, ať si je nenosí. Všichni na ní zase budou koukat. Kdo si chce posilovat svoji imunitu, ať si ji posiluje a tak dále a tak dále. My se bavíme, právě se bavíme o tom, co je v pozadí. To, co vy po nás chcete, tak my to tady předkládáme. Tak ale já nevím, co od nás chcete. Ale to stejně nepovede, protože nevíte, co je v pozadí, co se teprve ukáže. Za prvý a za druhý. Kdo nechce nosit roušky, tak je nosit nebude. A víte, co se stane? Jak to zastavili v Číně? Jedině tím, že nám nosili ty roušky a měli přísný opatření a ty lidi to respektovali. A tak to zastavili. A víte co, já mám například několik kolegů, kteří pracují v Číně a říkají úplně jiné informace, ale pojďme dobře. Tak paní Lenka nám nepoložila pořádnou otázku, tak já jí poděkuji a jedeme dál, protože takhle se nedomluvíme, protože... No ne, děkujeme. Tak jako je třeba říct jasně, že jo, lidi chtějí jasnou odpověď, co bychom dělali. Říkám ještě jednou a myslím si, že mluvím česky a že mluvím srozumitelně. Především bych řekl, kdybych měl tuto možnost a měl tu odpovědnost a pravomoce, tak bych řekl pravdu, pod jakým tlakem jsem, a co teda musíme udělat? Pochopitelně preventivní opatření bychom zavedli také, protože nemůžeme vystavit lidi neopodstatněnému riziku. Jo? Ale jestli italská oficiální místa vydají nějaké prohlášení, a my ho ocitujeme, dokonce uvedeme zdroj, odkud to je. Takže každý má možnost si to přečíst a ověřit si naše slova, že nelžeme, nebo že si nevymýšlíme, nebo je to jenom naše představa. Jo? Takže to je podle mě ověřitelná zpráva. Co se týče Číny, tak, jak naznačila kolegyně, že má několik spolupracovníků, kteří tam pracují a ty informace o tom, jak se vypořádali s krizovou situací, se zásadně liší od toho, čím jsme tady krmení našimi médiími. Jo? To je to samý ten vztah k Číně. Jo? Dneska celý svět v podstatě je zásobený ochrannými prostředky a očkováním z Číny. A nikdo neohrnuje nos. Jo, my jsme byli jeden z mála států,
který jsme nad Čínou ohrnovali nos. Kde jsou dneska ty aktéři? Kde je primátor Prahy? Jo? Já bych mu doporučoval, aby si teda dojel do Berlína pro ochranné pomůcky. Teď mu celou svoji politickou kariéru sloužil, tak oni by mu to určitě dali. Když sem přijeli nějak, nebo chtěli přijet nějaký kamiony, tak je zadrželi, protože je to nedovolený vývoz. Jo? Čili kde jsou tyhle ty aktéři, kde jsou ty hrdinové, který vyvolávali diplomatickou krizi mezi Čínou a Českou republikou. Takhle se politika zahraniční nedělá. Ta se buduje celý desetiletí, ne-li staletí. A to je potom politika zahraniční. Ne tyhle ty výkřiky puberťáků, který se náhodou dostali k moci. To je všechno. Dobře, máme další hovor. Jsme se rozčílili všichni. Ale ne, tak jako jestli chci jet v mainstreamu, tak musím na mainstream, že jo. A jestliže chci ukazovat jiný pozadí, tak jsem tady správně. Tak dobrý večer, svobodný vysílač. Dobrý večer. Tady je Jana z Nejtku. Já zdravím pana doktora, paní doktorku, vás, pane Martine. A moc chci poděkovat za to, že jste to tak hezky řekl a upozornil pana Babiše, že by se měl rozmyslet, jestli vlastně teda podpoří národ, nebo ten národ prodá. A pokud to někdo nechápe, tak nevím, jak už se mám vyjádřit, mně je to jasný už hodně dlouho, protože jsou k dispozici protokoly sionských mudrců, můžou si přečíst ilumináty, můžou si přečíst analýzu 17. listopadu a kde co, aby pochopili, že s náma někdo šeredně manipuluje a ty loutky, co máme ve vládě, tak je jenom otázka, jak dalece se budou bát lidí, nebo jak dalece budou bažit po tom svým majetku. Pro lidi, kteří to nepochopili, tohleto všechno, ano, pan Babiš je lepší než pan Sobotka, to je pravda. Ale na druhé straně pan Babiš je velký riziko, protože on má napučovaný peníze, různě prachy po světě od různých lidí a on je těma půjčkama, co má, pěkně držen za koule. Tak já už nevím, jak to říct těm lidem, aby pochopili, že pan Babiš je vlastně ten nejslabší článek. My v té vládě nemáme vůbec nikoho, komu můžeme věřit. Ani tomu Milošovi Zemanovi. Ty lidi jsou úplně praštění, když si myslí, že někdo, kdo jede do Jeruzaléma a tam mlátí hlavou vozeď, že mu jde o český národ, to asi těžko. A ti to srovnají všechno v Makovicích, ty informace všechny vysíláte. Já vám děkuji, já jsem se akorát vytočila, ale chci vám poděkovat. Dneska budeme rozčilovat všichni. Nebudeme se rozčilovat. Poděkovat, že to takhle statečně říkáte, protože to je dneska opravdu vohubu. Ale víte, co je zvláštní, možná teda, aby se neurazila ta posluchačka předtím, ale lidi to nechtějí slyšet. To je zajímavé, že to už jsme tady taky říkali minule, že sice nevěří těm masmédiím, ale tady v tomhle případě jim věří. Takže jestli je pořád podváděli, tak proč najednou jim věřit? To je pro mě je to záhada. Prostě byl zneužit ten vir, záměrně zavlečen. Samozřejmě, že je nebezpečný pro oslabený organismy, jako je třeba můj. Já to nemusím přežít, ale já věřím, že to přežiju, protože chci vidět ten konec. A musím tomu předcházet hygienou, mytím si rukou a nevystavovat se zbytečně nebezpečí. Více k tomu říct nedá. Já nebudu brzdit. Ještě no a já jenom zopakuju ta čísla toho pana doktora Kinčla, který to teď publikoval na těch stránkách Zdravotnického ústavu českého, že víte, kolik tady každoročně u nás v České republice zemře lidí na chřipku 100 000. 100 000.
Teda ne, že zemřou, že jsou onemocní, že onemocní a že zemřou, on tady říká, průměrně 1500 osob. A nikdy žádná karanténa. Já osobně jsem měla asi třikrát v životě tak strašné chřipky, že jsem si taky myslela, že to teda nepřežiju. No, já k tomu jenom řeknu to, že se každý rok už několik, vlastně 20 let nejméně se chovám tak, že prostě začne období chřipek, nelezu mezi lidi, nelezu mezi důchodce, nelezu do kolektivu, vůbec mi to nevadí, poslouchám si rádio, čtu si knihy a nemusím se vystavovat nebezpečí a to doporučuju všem. Ale to je pravda. A já jenom, ještě promiňte, jenom chci zareagovat na tu posluchačku předtím. Vždyť my tady hovoříme o tom celkovém obrazu. Jako, teď je to prostě divný, ne? 24 hodin každé médium jede jenom koronavir. Jakoby místo toho nic neexistovalo. Jak někde šijou roušky. Jak, je to prostě směšný. Nebo je to chvílema směšný, ale totálně průhledný. A předpokládám, že posluchači Svobodného vysílače, aspoň, že už ho poslouchají dlouho, tak možná, že by na to mohli mít trochu posměněný. Vy si to měli srovnat. Děkuju vám. My děkujeme. Hezký večer. Mějte se krásně. My děkujeme vám, protože vy jste přesně vystihla to, co tady neustále říkáme. Je to tak průhledné, že i paní Havlová začala šít roušky. Rozumíte? A jak my jsme tady několikrát říkali, lidi, sledujte, jak tyhle ty vlezřiťové, který tady celou dobu vlastně ovládali společnost, jak se budou na tom přiživovat, jak se budou zviditelňovat, jak se budou chtít postavit do čela těch reformních sil, jo, čili na to ty lidi by si měli dávat pozor. A na to si můžou dávat pozor i s tou rouškou. Jo, ta rouška nezbavuje člověka rozumu. Jo, čili na tohle to my poukazujeme a přesně se to naplňuje. My jsme to říkali už před několika měsíci nebo před několika už prostě od té doby, co se prezentujeme, jo, že na to si musíme dávat největší pozor. To je ta finta, kterou rozšiřuje naše média, že strany, které nemají viditelnou postavu, známou postavu z politiky, že nemají šanci ve volbách zvítězit. Oni tím vlastně jasně dávají najevo, jak mají volby dopadnout. Jo. Bez nich to nebudou volby. Bez nich se to prostě neobejde. A na to si lidi musí dávat pozor. A při volbách, který bych si přál, aby tedy nastaly, jo, tak aby se podle toho rozhodovali. Protože tito lidé jsou nebezpeční. Protože ty, co se překabátějí, ty jsou horší než ty, co se mýlí. Nebo ti, kteří se otevřeně staví na druhou stranu. Nepřítele, poznáte. Bojte se těch, kteří se staví vedle vás jako váš přítel. A přitom jsou schopní a ochotní a předem to předpokládají, že vám vrazej kudlu dozad. No a pak zase se můžou mnozí cítit podvedeni, ale máme další dotaz. Ano. Dobrý večer, tak můžete, svobodný vysílač. Dobrý večer, já jsem volal hned jako první, jsem poslouchal Čermán, já dělám v Kauflandu a teďka tam jsou to opatření, že důchodci dneska to měli od 10 do 12, zítra to mají od 7 do 9 a ptal jsem se, hodně lidí, aj neznámých, aj zákazníků jsem se ptal, kdy si myslí, že ta rouška jim pomůže, a všichni řekli, že ne, ale že ho mají z toho důvodu, že když je to vyhlášené a že je to pod nějakou sankcí, takže jako, tak jako si udali, že vyjou, že si myslíjou, hodně lidí si myslí, že je to bublina, ale prostě tu roušku si vemou a všichni vyjou, že ta rouška nepomůže.
Protože oni jako vědou, že když se něčeho dotknou, pak je bude sedět v oko, tak se učou, takže to vlastně mají z ruky, jo. Makají tam na rohlíky, na špagety, na těstoviny, na mouky, takže vlastně ta hygiena sice platí, ale oni zavřou hospody, kde bude 30 lidí, oni zavřou kika, kde, když tam půjdete do kiku, je tam 10 lidí do hodiny a kamflady nechají otevřený, kde tady na Vysočině navštěvuje 5-6 tisíc lidí, jako, a jsou tam fronty, 20 lidí za sebou stojou, lékárnu, tam pouští podvou, ale ve frontě jich je 30 za sebou, to jim nevadí. Jo, a teďka oni tam, já jsem dneska tam stála, ta paní říkala, prej, víte, vy se tam na mě takhle tlačíte, jako, tam píšou na ty ceduly, že to má, že máme aspoň 2 metry odstup, jako, jo. Tak jako, dokázali nás pěkně zblbnout, teďka za chvilku se bude doma hádat, že si děcko nebo manžel neumývá často ruky, já si myslím, jako, že dokázali nás úplně pěkně zblbnout, jako. A ta paní Lenka, jak teda volala, já nevím, o co jde, jako, já se to jako nepochopil, jako co tam chtěla říkat. Ta rouška jí nepomůže. To by se musela zavřít, nechat si poslat jídlo taxikem, s nikým nemluvte, nikam nechodit. Tak potom bych věřil tomu, že se k tomu může vyhnout. Ale jestli půjdeme s lidima, já jsem mluvil s klukama z autobusu. Stejně ti lidi tam jezdí, stejně tam mají, on říká, já když jedu ráno, to je chrchlání, to je jak koncert. Jako co ta rouška? Co ta rouška? No, tak jako co? No je to tak prostě, no. Jako, samozřejmě, když ho nebudou mít, tak se na mě všichni sebe na kus odpíš, jo, tak všichni máme. A když vidíme... No víte, já s váma souhlasím, já jsem se dneska dívala jen tak pro zajímavost. No. My teda blbneme úplně na entou. Byly tam třeba záběry z portugalské televize, záběry z německé, z francouzské, z britské. Myslíte, že tam někdo sedí v tom televizním studiu s tím čumákem, jako u nás každej? Já fakt, když jsem poprvé viděla tu vládu s těma rouškama, mě to tak rozesmálo. Každý redaktor... Fakt, pusťte si jiné televizní stanice, teď je to možné, neuvidíte to nikde. My jsme vždycky papeštější, než papeš, no. Jasně, a ještě jsem chtěl říct, teda, že pokud těm lidem jde teda o zdraví, co jsem pochopil u té paní Lenky, já na ní narážím, a jenom, že tak asi taky lidi by neměli chodit do Kauflandu, kde teda mají akces levy, měli by to opustit, no a měli by teda si na to jít nakoupit teda k soukromníkům, nebo já nevím, do těch jednot, kde to je voda zdraší, no ale tam má jistotu, že tam bude sama, nebo tam možná budou dva lidi. A ne, kde jich tam bude 400? Jen 10 minut. Tak potom, o co tady jde? Jde jim o zdraví, nebo jde o slevu, aby měli brambory v akci za 18 korun a ne za 25 jednoty. Tak o to zdraví zase nejde teda. Kde je teda nahorší lidi, jako. No tak takhle se na to díváme. No a když potom teda někdo volá, jestli Babiš dělá dobře, nebo dělá špatně, no dělá špatně. Protože zavírá soukromníky malí, nějaký živnostníky, kteří možná nemocné je, jenomže v tom kafladu kolem sebe má 50. Jo? A tam možná v tom chodě bude jeden, kterým se nemusí potkat. Jo? Takže takhle to jako vidím. A jde hlavně lidem o cenu, ne o zdraví, protože kdyby jim šlo o zdraví, tak do toho kafladu nejdou. Protože tam je spousta lidí, je tam spousta personálu, jsou tam koncesionáři, to znamená pekárny, tabáky, lékárny, a to je všude narvaný lidi. Všichni skupují paralely, že jo? A jsou tam fronty 50 lidí. Čekají na paralel. No, a to jim nevadí nikomu. No. Mají roušky, které jim na pusách nesedíjou, z každé strany jim to větrá, tak jako na to tu roušku mají, tak to mají tu roušku z toho důvodu, že teda, aby někdo na ně nezautočil, že je to Barcelona, nebo já jako nevím, ale dokáže nás teda zbavnout teda perfektně, jako. Opravdu perfektně, jako. To jsem k tomu chtěl říct, no. Že to, co říká paní Utová, pan Hájš, tak to já, to je mrdá mince, to jako je 100% pravda, no. Já jim věřím, jako. Já jim věřím. Dobře. Dobrý, necháme revat to jiného. Tak jo, mějte se na schle. Mějte se na schle. Není to jenom názor tohoto posluchače, ale je to skutečně fakt, protože i ve sdělovacích prostředcích proběhly případy, že lidi, kteří neměli roušku, tak byli napadeni. A nebo naopak jim povolili nervy, když je tedy DAF, jak to nemístně okřikoval, takže napadli prodavačku. A to je to, co vlastně se testuje. Jak moc jsou ty lidi
ochotný nebo schopný se nechat zblbnout. To je ta taktika. Protože na to potom navazují různý ty odborné práce, jak dál pokračovat s tím národem, jo? Jak dál s tím regionem pokračovat. Jo? Čili to má prostě potom gradaci. Že jo? A na to jsou celý vědecký týmy. Když ještě byly třeba vojenské školy nebo bezpečnostní školy u nás normální, tak se to běžně učilo. Kolegyně může potvrdit, že některé tyhle ty sociální věci a to sociální inženýrství se učilo třeba na filozofii, že jo, a na sociálních vědách se tohle to běžně učilo. Nevím, co se tam dneska učí, jo, jestli se jako se tam zaměřují na výklad dějin, nebo já nevím, co se tam vlastně učí dneska, jo, já tam radši ani nechodím, jo. No, ale má do právnické fakulty, protože když tam vidím ty jména na těch dveřích, tak mám po náladě. Jo. Nevěřím svým očím. Jo. To je asi tolik. Dobře, máme další hovor, měl by zůstat připojený, takže dobrý večer, Svobodný vysílač. Dobrý večer, Martine Ivogec. Já vás zdravím. Já jsem poslouchal paní Lenku, která úžasně podobným způsobem rozbila pořad Jardy Chvátala asi 2 dny zpátky, takže jsem rád, že jste ji vyplej. Nicméně k jejímu dotazu jednoduchá odpověď, co by dělala případně vláda z vlastenecké strany, jako je ANT. Podobná vláda by nikdy nedopustila, aby ve státě nebyla armáda a civilní ochrana a aby tady nebylo vybavení na podobné krizové situace. Rozhodně by nedopustila, aby naprosto absentovala existence krajských krizových plánů. Jo, to teďka při této koronavirové epidemii je největší objev státní správy, že nemají krizový plány. Hmm. Takže to je úplně naprosto tristní. Souhlasím s Karlem, že v současné chvíli je, ač nemám pana Babiše úplně v lásce, je potřeba vládu podpořit v těch opatřeních, protože samozřejmě pokud se někdo podívá na data o těch nemocných, tak si všimněte, že vlastně pořád ty případy rostou exponenciálně. A to je šílený průser, protože pokud ty lidi začnou mít těžké obtíže jako v té Itálii, tak ten zdravotní systém to nebude zvládat. Je s podivem, a my jsme na tohle jako civilní ochrana spolek upozorňovali už delší dobu, že ty opatření měly být zavedený dávno. Je tady zpoždění minimálně 3 týdenní, který mohl nahrát České republice do karet a mohli jsme na tom být daleko líp než v současné době, protože ten čas v tomhle případě je strašně důležitý. Jinak ten virus je naprosto, řeknu z vojenského pohledu, naprosto moderní technologie, nerad bych řekl mimozemská, ale řekněme ze sféry vojenského průmyslu, který není veřejný. A lidi to pomenovávají, který do toho trošku vidějí, že to je informačně gregoriálně morfologický nanovirus. Znamená, má vlastnosti jako vir, jako chřipka, a zároveň má vlastnosti jako informační stroj, který napadá primárně lidi, kteří jsou zasažený strachem z propagandy. Jo? To znamená, pokud propadá někdo tomu strachu z té propagandy, tak pro tenhle ten virus funguje jako magnet. Je to jako když prostě dáte zkažený maso ven a oni se vám na to nalepějí mouchy. Jo, to je asi stejný princip. Takže pozor na to, všimněte si, že vlastně na podobnou notu mluvil dneska večer i prezident Zeman, aby lidi hlavně nepropadali strachu a panice, protože on dobře ví, co to znamená a proč to říkal. A určitě jste si všimli, že se rozloučil s národem slovama vítejte v lepších, doufám, že se sejdeme v lepších časech, nebo tak nějak to formuloval. No a to jsou přesně slova písniček Vericha. Celá tato operace, jak říkala paní Vítová, je informační a zpravodajská operace, která je řízená, je to řízený z jednoho centra a má to sloužit k zakrytí ne jedním, ale desítek, ne-li stovek různých podprogramů, který běžejí po celém světě od finančního kolapsu, zastavení výroby, zlepšení ekologické situace na Zemi, a další prostě programy, které jsou na pořadě dne. Jo. Zásadní je, že, jak se říkala paní Vítová, neslyšíme z
ze zpravodajství nic jiného než koronavirus. Jo? Já už se bojím odevřít krabičku s toaletním papírem, aby na mě nezačal křičet koronavirus. A je to důvod toho, že třeba naprosto bez povšimnutí těch mainstreamových médií 16. března proběhla schůzka G7. Pro boha, tady se sešlo sedmi nejmocnějších velmocí a nikde o tom nenajdete slovo. Ale zajímavé je, že po téhle schůzce se jako náhodou obrátili ty americké jednotky a řekli, že už v tom nebudou pokračovat. To znamená, že na té G7 se dohodlo, že ten proces se nebude řešit válkou proti Rusku. A o tomhle je naprostý ticho, nikdo o tom nemluví. Já se začali objevovat z Číny propagační obrázky na sociálních sítích. Jsme připraveni na válku s Amerikou. Jo? Prošlo úplně bez povšimnutí, že čínská vláda veřejně obvinila Ameriku z autorství toho koronaviru, že tam našli dokonce nějaký sekvence, podle kterých se to dá autorizovat, že to je od nich, a že žádají schůzku Rady bezpečnosti. Takovýhle drobnosti prostě v tom národě dneska nikdo neví. Takže to je asi tak všechno a omlouvám se, že jsem se zase rozčílil a určitě doporučuji lidem, to se rozčiluje dneska všichni. Doporučuji, aby lidi hlavně zachovali klid, nenechali se vyprovokovat přesně takovýhlema mrtvolama, jako říkal Karel, a začínají se tady šířit takový videa různých politických loutek, takových pohrobků, který vyzývají k odsunům a podobným věcem s uprchlíkama a tohle. Samozřejmě ten problém bude potřeba řešit po této krizi, ale bude ho potřeba řešit s rozumem a v současné době to není na programu dne a je potřeba zachovat klid a podpořit vládu v těch opatřeních, který dělá. Takže to je všechno a děkuju, že jsem mohl tady to přednést. Dobře, děkujeme. Dobrou. Zdravíme, dobrou. Dobrou. No, vidíte, že spousta těch posluchačů, a to je na tomto skvělý, že postupem času ty posluchači v podstatě si s tom udělali pořádek a že ta situace jim začíná být jasná a nebo velmi jasná, co se vlastně děje. Nezáleží na tom, jestli se někdo zajímá o armádní záležitosti nebo bezpečnostní záležitosti, jestli je vzdělaný nebo nevzdělaný. K tomu stačí skutečně jenom rozumově nad tím přemýšlet, uklidnit se, zamyslet se, najít si určité informace a podle toho uspořádat svoje jednání. Ten poslední posluchač, já vím, o koho jde, ale nebudu ho jmenovat, když se nepředstavil, tak to řekl úplně na rovinu, jo, jak to je. Ale zase odpovídám té posluchačce, která prostě chtěla jasnou odpověď, co my bychom dělali. Především bychom řekli to pozadí, především bychom řekli pravdu. A to, že se zanedbali některé funkce státu, jakože se v podstatě zrušila armáda, jo, že tajné služby dělají všechno možné, jenom ne ve prospěch státu. Jo. Dokonce si myslím, že některé tajné služby dělají tajnou službu ve prospěch jiných států a jiných tendencí a jiných politických proudů, které nám pochopitelně vadí, protože my chceme zachovat suverénní národní stát. A tyto proudy prostě ho nechtějí. A celou tu dobu jsme to z té Evropské unie slyšeli. Řekněte mi, čemu nám ta Evropská unie je. Podívejte se, jak zalezli. Jak v podstatě oni větší. Nemyslete si, že jsou to nějaký lupáci. Oni větší, že se něco děje. Oni vědí, že tady je určitý, proud politický, reformní proud politický po celém světě. To není záležitost české politiky. Po celém světě se to šíří. Jo? A oni vědí, že taky, že narážejí a že taky v konečné té fázi narazejí. Čili to je to jejich odmlčení. To není náhoda, to není to, že by neměli k tomu co říct. Před 2 třeba měsícema by
mluvili do sdělovacích prostředků a všem by to bylo jasný. Podívejte se na naše europoslance, podívejte se, jak to vypadá, kdo se k tomu kdy vyjádřil, myslím smysluplně, ne populisticky. Nikdo. Když si vemete, a já se vrátím k tomu Zemanovi, podívejte se, i když na první pohled to vypadá, že prakticky jakoby neřekl nic senzačního, jo? Lidi čekali nějakou senzaci. Karle, máme nějaký... tu další hovor, jo? No tak ho pust. Dobře, pouštím. Já teď. Si potom nemusím. Dobře, svobodný vysílač, dobrý večer. Haló, haló. Dobrý tak. Večer. Dobrý večer. Tak můžete. Nerad přeruší pana Hase, protože to jsou velice jako důležitá slova, nicméně otázku. Ta krize, která vlastně trvá již léta, ne-li desetiletí, tak touto situací kulminuje a vrcholí a paradoxně může mít pozitivní výsledek. Mimo jiné také v tom, že se přejde od toho nefunkčního, od té nefunkční ekonomiky k té ekonomice funkční, kterou by mohlo být například ten komunitarismus a otázka zní, jestli někde ve světě jsou náznaky, že by nějaké takovéto ekonomické řízení, nějaké tyto principy mohly fungovat. Nemyslím tím Amiše, anebo třeba ano, ale jestli prostě někde na světě už to začíná fungovat na jiné, méně zoufalé, méně vykořisťovatelské bázi. Děkuju, budu poslouchat. Dobře, děkujeme. Já bych si teda vzal slovo, ale dokončil bych tu myšlenku s tím Zemanem. Lidi očekávali nějakou senzaci. Pochopitelně on žádnou senzaci neřekl, ale ze skladby toho, co řekl, ta řeč trvala, já nevím, 6-7 minut, jo, bylo jasně vidět, že to má pod kontrolou. I ta závěrečná věta, že se sejdeme v lepších časech a mrknutí okem, naznačuje, že to řekl v pravou chvíli. A to, že se na určitou dobu stáhl, že to byla taktika, aby vystoupil přesně v té době, kdy má... Víte, můžeme si o Zemanovi myslet, co chceme. Můžeme si opravdu myslet, co chceme. Já si taky myslím lecos. Jo. Ale v tomhle tom je naprostý virtuos. A toho by si měli lidi všímat. Víte? A teď se vrátím k tomu, co říkal jako pan posluchač. Ano, ta krize trvá několik desetiletí. Paradoxně to vyústňuje vlastně v to dobré řešení. Jo. Ale k tomu je nutný zaujmout nekompromisní postoj k těm lidem a k těm politickým stranám, který 30 let propracovávali tento systém. To znamená liberální kapitalismus. Ten přehnaný materialismus, který vlastně jsme převzali z minulých dob, ale to, co jsme z toho v současné době udělali za těch 30 let, to nemá obdoby prostě. Jo? A to si musíme uvědomit, že to je cesta do pekel. A teď k té otázce, jestli se ve světě někde toto děje. Podívejte se, když se na to opravdu pozorně podíváte, na tu celou světovou situaci, tak i když se tomu tak neříká, jo, tak to probíhá v podstatě v Ruské federaci, v Číně, pod vedením Trumpa i v Americe, ale dokonce se to už říká v některých lokalitách, například v Jižní Americe. A podívejte se, co se děje.
Oni obklopují tyhle ty síly, ty jestřáby váleční, obklopí tu zemi a naprosto ji uzavřou. Po několika měsících nebo letech tam pošlou svoje novináře a ukážou, no podívejte se, jak jsou na tom špatně, jak nemají lékařské ošetření, jak nemají zboží, jak to zaostává. Tento směr je zavádějící, tento směr je špatný. Jo? Čili to je jejich taktika. My jsme to taky zažili na vlastní kůži. Podívejte se, já už jsem na to narazil. Byli spojenci za druhé světové války a po druhé světové válce americký prezident vyhlásil studenou válku. A co se dělo? My jsme si nevymysleli embarga, my jsme si nevymysleli agenty, který jsem posílali, my jsme nevymysleli tuto, a dokonce jsme nevymysleli ani tu železnou oponu, my jsme se pouze jenom bránili. To, že to řízení ztratilo rytmus, to bylo zakódované v podstatě v tom socialismu, který jsme zažili. Jo? To bylo vlastně ta neschopnost tu dynamiku udržet. Jo? Nešlo to dál, zarazilo se to na určitým stupni, jo? A pochopitelně na základě toho tu dynamiku to ztratilo. Jo? Ale aby si ty lidi uměli z té historie převzít to poučení do dnešní doby a do budoucnosti. Takhle se to dělá, takhle se ovládá svět, nebo ovládal ten svět. A ten posluchač, který upozornil na tu schůzku G7, že to prošlo úplně bez toho, bez povšimnutí. No bodej by ne, protože ty hlavní média mají za úkol propagovat něco jiného a ne, že se někdo s někým dohod. Pro boha, to se musí zašlapat do země, to se lidi nesmějí dozvědět do poslední chvíle a do té doby musíme něco vymyslet, takhle oni přemýšlí. Jo. Čili skutečně je vidět, že to obecné posluchačstvo nebo vůbec ta veřejnost se v tom začíná orientovat. Já ty lidi nepodceňuju. V týž mlčící většině je spousta úžasných lidí, kteří se snaží přemýšlet. A dělají to někteří to dělají celý život. Jo. Protože někteří lidi zažili lecos. Jo. Jsou tady ještě lidi, kteří zažili druhou světovou válku, vývoj po válce, vývoj po 48. roce a zažívají vývoj po 68. roce, v 89. roce. Čili to jsou zkušený lidi, oni znají, jak se to dělá. Lidsky, normálně, nemusí na to být žádný experti. Prostě oni za svýho života těch převratů zažili mnoho. Čili takovýhle lidi jsou strašně potřební a ty to začínají chápat. Ano, no a prosím. Možná to je taky důvod, jak vlastně takhle nenápadně pod tou falešnou rouškou ochrany rozdělovat ty generace a ty starší úplně jako separovat a vlastně říkat, že oni můžou zemřít, že jsou nositeli vlastně, jako by byli toho viru, že se děti nemají dávat babice a dědečkovi, prostě úplně rozdělit ty generace, ale já vzhledem k tomu, že nám ubíhá čas, tak jsem ještě chtěla... Vladimíro, ale to je to, co jsem narážel, že to byla chybná záležitost. Jo, souhlasím. Jo, jako souhlas, jenom jsem to chtěla doplnit. Já jsem chtěla říct ještě, že je známo taky, kdy bylo rozhodnuto o tom, že to bude pandemie. Bylo to rozhodnutí přijato v lednu na Světovém ekonomickém fóru z Davosu za zavřenými dveřmi. Kdy Sdružení léčiv, které podporuje očkování, takže zavedli takzvanou implementaci agendy ID 2020. A od toho to začalo. Takže poté, co byla pak ta pandemie oficiálně vyhlášena, tak samozřejmě bude následovat logicky, a už to probublává, to doporučení Světové zdravotnické organizace k plošnému očkování. V Dánsku tam už se o tom jedná, že všichni budou povinně očkováni. A buď to bude dáno zákonem, anebo je ta varianta, že i pod vojenským dohledem.
Takže ti, co odmítnou, tak mohou být máme hovor, tak prosím, veme hovor a já to pak ještě učím. Teď jsem odkašel, zrovna jsem zapnul. Teď hovor není, ale samozřejmě hned, jak bude, tak ho tedy vezmu. Já jsem se tady přehledl, tak se na to koukneme. Tak můžu to dokončit? Zkusíme to dokončit. Že v rámci toho jednání v Davosu, tak doktor Tedros z té Světové zdravotnické organizace řekl, musíme se přiblížit k digitálním penězům, protože peníze na papíře a mince mohou šířit nemoci, zejména endemická onemocnění, jako je koronavirus. A takže já nevím, jaký už větší chcete důkazy, že to není jako nic spontánního, neříkáme nebezpečného. A v tom možná ta paní Lenka, v tom je ten rozdíl. My neříkáme, že to je něco spontánního, ale také neříkáme, že to je bezpečné. Takže abychom tyhle dvě slova nezaměňovali. Máme hovor. Mm-hmm. Ano. Máme, připojuji. Svobodný vysílač, dobrý večer. Večer, tady volá Julek Šuster Stachová. Zdravím. Já zdravím vedení ANS Martina a samozřejmě všechny posluchače, tady taky člen ANS. A rád bych na něco dodal podle mýho názoru velice důležitýho ohledně toho, jak ty lidi nosí ty roušky údajně ze strachu. A navážu na pana Ivo Getze, trošičku z jiného soudku, ale k tomu se dostanu. Víte všichni posluchači, že Národní domobrana byla zlikvidovaná v podstatě na bázi toho, že nebyla sice jako zakázaná, ale byly ten lidem daný nebo bylo vyhrožováno likvidačníma pokutama. A děje se tady posledních minimálně 10 let to, že režim přechází od zavírání lidí za to, že počmárali nějakého politika, na to, že dávají místo vězení pokuty. Jo? A já jsem si dneska udělal takový průzkum, protože u nás v Tachově ještě včera skoro nikdo roušky nenosil. A dneska najednou v Tachově u nás všichni nosí roušky. Tak jsem se těch lidí ptal, proč ty roušky nosejí. A naprostá většina mi řekla proto, že ne, že by měli strach z nemoci, ale po městě kroužejí policajti a rozkřiklo se, nevím, jestli je to pravda, že hrozí veliký pokuty a ten národ prostě v současné době je tak finančně zbídačený, ono to vypadá, že mají peníze, ale to mají na dluh, jo, že mají hrůzu z toho, že by zaplatili nějakou pokutu, takže nenosejí ty roušky, protože by se báli nějaký viru, ale bojí se prostě té policie, bojí se těch pokut. Jo. Tedy tím bych chtěl vyzdvihnout, nevím, jestli se to týká jenom našeho města, jestli nějaký zázračný, ale prostě lidi ty roušky nosejí, protože mají strach, že budou zlikvidovaný finančně. A vychází to z toho vlastně, jak se mluvilo kdysi o tom, jak pan Getz vlastně musel ukončit tu domobranu. Takže to je jenom takový můj příspěvek a zdravím vedení ANS a končím, přepínám. Dobře, děkujeme, Julku. No, děkujeme a naprostý souhlas. Určitě jako to tak je. Ale já kvůli tomu času ještě chci říct tu závažnou věc, že ta agenda ID 2020, na základě které vlastně byla vyhlášena pak ta pandemie, tak je to takzvaná aliance partnerů veřejného a soukromého sektoru. A kromě agentur té Světové zdravotnické organizace a různých agentur OSN, tam patří různé organizace takzvané té občanské společnosti. Ale hlavně je to program elektronických identifikací, který používá všeobecné očkování jako platformu pro takzvanou digitální identitu. A ten program vlastně spočívá v tom, už v něm částečně jedeme, to je ta stávající registrace narozených dětí, očkování novorozenců a tak podobně různé ty biometrické měření, co se pak dává do počítače, takže ta digitální identita. A hlavně se na tom podílí, a je to organizace podporovaná tou Světovou zdravotnickou organizací Globální aliance pro vakcinaci a imunizaci. A ta na své webové stránce, když se na to podíváte, se identifikuje jako globální partner v oblasti zdraví, takzvaného, co se tak používá pořád, těch organizací veřejného a soukromého sektoru. A všech organizací,
Vladimíro. Teď mi Vladimíra spadla. Slyšíte mě? Už já jsem nechtěl tam mikrofon. Já to nebudu opakovat. Prostě, že to je spolupráce soukromého a veřejného sektoru. Ale ty nejhlavnější, kdo tam jsou partneři a sponzory, je farmaceutický průmysl. Takže to je úplně jednoznačně dáno. A tahle ta agenda ID 2020 vlastně stojí, je spojená s WHO a stojí na začátku toho, kdy najednou WHO vyhlásila koronavirus jako pandemii a předtím, rok předtím, se změnila ta pravidla, že pandemie není definovaná, když je zasaženo 12% obyvatelstva, ale dali tam jako jinou větu. No, jo, to je zrovna to zajímavá informace, no zase. Já bych tohleto chtěl jako doplnit. Všichni posluchači mají možnost se na ty stránky podívat. Čili tím vlastně odůvodňujeme věrohodnost našich názorů. Ale chtěl bych poděkovat tomu minulému přispěvateli Julkovi, já tě zdravím, že se zmínil o vedení Aliance národních sil. Já bych tímto chtěl skutečně vyzdvihnout tu jejich nesmírnou práci, nejenom nás dvou, Hajse a Vítové, ale vyzdvihnout tu práci všech ve vedení strany a hlavně příznivců a členů té strany, protože oni dělají tu drobnou práci v tom terénu. Oni se podílí vlastně na propagaci toho našeho politického programu. A hlavně nás drží v takové ty morální a psychické náladě, že jsme schopni ten tlak jako vydržet. A to je strašně důležitý. Čili je to trošku odbočení od daného tématu, já se omlouvám kolegyni, ale já bych chtěl posluchače právě na tyhle ty lidi upozornit, že to je nesmírná práce a děkujeme za to. My jsme takový mluvčí, my jsme trošku víc vidět nežli oni, ale to není vůbec rozhodující. Je rozhodující ta konkrétní práce, kterou provádí. Děkuji. No a já bych chtěla ocenit, že v této souvislosti, když vlastně na těch našich facebookových stránkách fakt je chci doporučit, tam jsou informace, které se nikde jinde nedozvíte, tak najednou je příliv dalších členů a sympatizantů. Takže to se také velmi ceníme. Teď vidím, že máme další hovor, poslední. Ano, poslední už. Tak zapojíme Pepu, zdravíme do Pardubic. Ahoj, ahoj, dobrý večer. Já bych s tím nasazováním roušek, jak tam pořád kritizujete, byl opatrný, protože rozkaz měl jasně. Nasadit roušky. No. Jo. A o rozkazu se nediskutuje. Vždyť jo, my s tím souhlasíme. Že prostě rozkaz měl jasně, roušky nasadit. A já si myslím, že až tohle to pomine, tak třeba za 10 let se budou děti ve školách učit, že tenhle národ byl zachráněný Dagmar Havlovou, která z povlečení po Vaškovi ušila roušky umělcema z Národního divadla, který ušili pár roušek. A protože to bezpečnostní riziko, které jsme dneska podstoupili tím, že jsme přijmuli letadlo z Číny, jak jsem se dozvěděl od pana generála Pavla ráno, protože... No. Tak dneska to bylo... No víte co, jestli to takhle dopadne, tak to bude ta horší varianta. Jestli dopadne taková za 10 let interpretace dějin, tak já to prostě budeme všichni pájit. Vidím, že normálně i ty pražské havloidní skupiny musí mít to menchino také na tom boku napsaný, jo, když schodí s těma mackama. Primátor Žip si to maskuje teda takovou tou větší rouškou asi z toho nějakého prostředla Václava Havla, ale jinak normálně ty roušky musí... Ne, tak já jsem chtěl, abyste nebyli tak smutní nakonec. A dobře, myslím si, jako my vás chápeme. A já jsem chtěla říct, že se vůbec neobjevují žádné zprávy, že lék samozřejmě na ten koronavirus je a je jich jako Japonci mají lék, Němci tam mají tu fabriku, ty mají lék. Jako Japonci Kuba má lék, je x léků i z farmaceutického průmyslu. Mm-hmm. No.
Zase na tom někdo vydělá, že jo? Že normálně vlastně kmenový buňky a velice jednoduše do 4 dnů vylečený, jo. Němci tvrdí, že mají, a teď jim to chtějí Američani ukrát, nějak se jim to nedaří, jo. Je to prostě celý je to takový divný, jako jo. A s tím, že lidi mají strach z té represe, jo, to je prostě pravda. Já mám jenom strach, aby ještě třeba někdo si na roušku nenamaloval ty kadla, mohl by dostat 6 let, jako jo. Protože s tím ty kadlama to známe, jsme tam, že jo. Jo. A to, jako, já teda už jsme začali šít dneska roušky doma a já už šiju roušky s vajíčkama, ty máme na Velikonoce, pak se stromečkama, ty máme na Vánoce. A teď jsme na večer začali si šít roušky a nich máme PF 2021, jo. Kdyby to náhodou protáhli, tak aby jsme byli připraveni. Tak nic. Dobře, dobře. Děkuju vám za pořad. Děkuji, děkujeme taky. Já se loučím. Zdravíme. Hezký večer, ahoj, ahoj. Tento ironický příspěvek byl docela na místě, aby jsme se trošku zasmáli. Odlehčit to zase, aby jsme to neviděli, ano, jenom chmurně, jenom špatně a tak dále. Kdo vypne tu televizi, tak může zase žít ten svůj život, že ano. Ať se, věnujte se té rodině, těm dětem, svým starým, starkým, jako by hovorili, no, alebo povedali bratry Slováci, tak samozřejmě věnujte jim ten čas, choďte jim nakupovat, donášejte jim to a tak dále a tak dále a opočovávejte a ukažte právě, já si myslím, že si z toho můžeme vzít moc poučného. Ty lidé se teď mohou opravdu semknout a mohou se posunout zase všichni dál, nebo můžeme se posunout všichni dál. Já bych to neházel furt jenom, že bude špatně a všichni umřem, půlka umře a 50% a 12% a takhle. Ne, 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 právě dámy a pánové, otužujte se, choďte na boso, počasí už vám krásně přeje. Dneska jsem zase viděl jednoho pána, holky, který já už já se omlouvám, už to nebudeme brát, jo, musíme pak už přetahujeme 5 minut a musíme předat vysílání. Tak zkrátka otužujte se, choďte na boso. Ty holky, který nechodí na boso, tak ty z toho byly vytřeštěný a tomu klukovi to připadalo normální. A já jsem si ho ani nevšiml, že šel na boso. On šel metr ode mě, nebo 2 metry, chápete? Tak, protože já se snažím taky chodit, když to samozřejmě jde na boso. A lidé také na mě, kteří nechodí, tak koukají jako na mě, jako na blázna. A tak dále. Máte zázvor z kořici, máte hřebíček, můžete si dělat vitaminový bomby, který zatočí s každým nakažením, s každým virem, s každou nákazou, s každým zápalem. Po český zánětem, takže můžete, dámy a pánové. A pokud si tu nemoc opravdu nepřipustíte, zase doporučím Jaroslava Duška v té Dušika s panem Šulou. Puste si to o těch nemocech a jak se můžete léčit sami. A tak dále, a tak dále. Pokud si to nepřipustíte, nestane se to. A pokud si řeknete, že se z toho vyléčíte, tak ani rakovina, ani páteř, mícha přerušená, že jste na vozíku a tak dále, tak vás nezastaví a budete zase chodit, protože vám to z té hlavy nikdo nedostane, protože vy si svojími myšlenkami tvoříte tu přítomnost, ten svět, který tady je. Tak to je jenom krátce nakonec za mě. A předávám slovo hostům na rozloučení. No, vzhledem k času, tak já bych se chtěl rozloučit. Já jsem díky dnešní relaci nabyl takový přesvědčení a takový uspokojení, že ta naše práce má tedy své výsledky a že určitá část obyvatel za náma stojí. A chtěl bych říct takové to přísloví, které řekl pan prezident. Doufám, že se sejdeme v lepších časech a mrkám na vás, i když to nevidíte. Takže nezoufejte, nebuďte z toho prostě vykolejený a držte nám palce, ať ji držíme. Já bych se s váma rozloučil, dobrou noc. Děkujeme. Já budu parafrázovat husitské heslo. Koronaviruse nelekejme a na množství nehleďme. Dobrou noc. Tak. Dobrou noc, mějte se krásně, dámy a pánové, my vás zdravíme a těšíme se zase na další vysílání. A prosím tedy naposled, aby tam byla ta píseň Jana Wericha na shledanou v lepších časech. Dobře. Jestli se to podaří, Martine. Pěť z kozu do vazu, jdu ji tam pustit a hned se na to
Koukneme, která to je, prosím. Jo, vidím jí. Tak děkujeme, díky moc, mějte se krásně, hezký večer a dámy a pánové, naslyšenou, naviděnou. Jdu to spustit, jestli se mi to teď...